Jo. Momentík. Počkat. Vždyť tady byla mise. Kde? Aha, to možná. Jo. Už. Oni asi, že jako abych náhodou nevlezl do té mise. Já jdu v protisměru, co? Smůla. Pardon. Určitě to auto moc nestálo. Graffiti has appeared throughout the city, and our own tech expert at WKZ speculates they have designed to deliver content to the more tech-savvy citizens. So if you're up for an adventure, keep an eye out for these. Aha. I'm heading into a tough neighborhood. I need to be prepared. Jo, jenom si tady vyzvednu prachy. Kolik budu mít? 5-3 to jde. Já už 600 vyzvedávat nebudu. Nazdar. How's it going? What can I get you? What are you looking for? Authorities at Chicago Correctional Center are triple checking their security protocols today after a prison break. Facts are sketchy, but we prison break. Kdo to asi byl? To make it past all security checkpoints. Fortunately, Chicago's finest apprehended the prisoner shortly afterward. John Smith, 34, has been remanded in custody. His lawyer says his client is a victim of mistaken identity. Já vím, jak vyrábět předměty. Racine's in Brandon Docks, and I got no CTOS access there. Yeah, I better hack the district control center first. Jo, já chci hacknout ji. Tady až to je, jo. Ty brňo. A tohle je to... Počkej, tak tohle je tahle oblast, tak kde... Jo, to až někde tady. No asi mě tam zavedou, jo, mě tam rovnou zavedou, jasně. Bohužel ne. Alice Cooper, no, smůla. Tohle bude těsný, uf. Jo, oni chtěli, abych jel metrem, jo. No, tady nad zemkou. Ne, tady dálnice pode mnou, jo, chápu. Ale prdím na vás, jdu řešit úkol. Jde o moji sestru, jo. Tam byl čtvereček. Ups. Ale možná? No, necelá tisícovka, hezký. Tak jo, najdem na dálnici. No number. Třeba mohli zaspívat něco třeba. Tím bych určitě uspěl. Tak tady to můžu rozpálit. No, když vidím ty auta před sebou, tak raději asi ne. Při svým skillu bych to někam velice rychle poslal. Pacha zmrzlináři. To je ten nanukáč. Nanukář.
Sakra, zdalo se mi to neoně zpomalili schválně. Už aj ta hra pro jistotu mě krotí. Už aj vodi pro jistotu, jako si říká Jirko, nepřeháněj to, znáš se. A ještě dál. Jo, to je daleko. Chci si je z dálnice. No to není, spíš ve městský okruh. Vidí, je to jedno. Au. To jsem blbě zatočil. Jak jsem ho přeparkoval aspoň, no. Teď jsem ho přeparkoval. Pardon. S váma jsem nepočítal. Vím, že bych to neměl dělat, ale udělám to. Zajet dovnitř, já vím. Ti dva se tady, no ty dvě se tady asi kochají, nebo co? Mhm. What's the deal? What's the deal? Co ty vzal brána, bo? Není tady nějaký trošku lepší, jo. What's the deal, motherfucker? Tam bych úplně nechtěl, ale dejme tomu. Strážného s přístupovým kódem potřebu. Kameru, nebo se dostat výš trošičku. Tady se schovám. No a kde je tady kamera? Tam možná by byl nejlepší vlézt, ale pochybuji, že to jde. Tady další borec. Podezřelý ze žářství, no prosím. Sedívám, že jich tady je trošku víc. Tam bude fuck you! Jo, hele, kamera, výborně. Vybušnina mě zase tak netrápí momentálně. Aha. To je velice užitečná kamera, toto. Jsem rád, že jsem měl možnost ji použít. Rokří se večírky pro děti. Jas, tomu se nedostanu. Najděte strážného s přístupovým kódem, no tak já bych rád, ale zatím... A tady jaký kamera.
A ta není zase tak strašně neuvěřitelně useless jako ta předchozí. Výborně. To taky není. Vy se krát řekněte. Jestli to nebude někdo uvnitř budovy třeba. Nebo šla laser. Bývalý hlídač ve vězení, no prosím. Někdo tady třeba? Hele, hele. Může přivolat posily, hm? Tož to je blbě. Mluvící los. The fuck is going on, man? Přivolávám posily, bojím se. Ne. No a teď jako vážně, kde je někdo s kódem? Tak někdo možná... Ale počkat, tam někdo jde taky. Může přivolat posily, super. Ty? Jo, to možná bude ta useless kamera k tomu. Která byla předtím useless, tak teď bude použitelná. A to musím tady přes tu kameru. Ty si děláš srandu. To mi barely. Jaká lepší by nebyla kamera? To je asi moc nízko, že? To si píš. Mě se tam nechce takhle jako prostřílet, tyjo, přes všechny ty borce. Ale asi budu muset. Takhle je to asi moc na dálku, že? Hm. A tahle to určitě nebude. Možná tady ještě jedna bude. Ještě dám tohle, když tak to prostě a jednoduše. Čuva, že někdo na sobě nemá tu pohyblivou kameru. Z druhé strany? Tačit kameru je neuvěřitelně náročný. Tady už kamery nejsou. Já můžu nějak sejmout toho snipera aspoň, abych... No jo. Malého tam nalákám. Tady je zvedl ten los, ne? On nereaguje. Skvělý. On mě ignoruje prostě a duše. Tak jdem. Tohle je blbý. Když tady ještě jeden ten ostřelač, tak já ho sejmu nejprve.
než někam vůbec půjdu. To nebylo do hlavy, ale dejme tomu. To raději obejdu. Pro jistotu. Doufám, že tu nikdo není, tyjo. Tyjo, blbý. Já nemůže mě vidět, frajer. Tady jich je jak much. Sakra. Já vím. Ten se na mě přímo teď dívá. Jo, to jsem si pomohl. Ops. No, no, nicméně jsem tu. Kam se to mám dostat, jo. The randomizer. Co tam ten Boris dělá? Hey, fuck. Hey, you, stop running. Okay. This looks like Bloom surveillance. Are they actually monitoring private homes? No, vypadá to. Romantic comedy, the elevator would break down and we'd fall in love. In a porn, we fuck like gorillas. The elevator broke down, obviously. Come on, up top. No? Alright. Ježiš, to bylo trapný. Otrapný. OK. A to bylo co? Jo, tady je to hlavní, co mám dělat. Zajímavý. No, jakmile vypadne, tak klidně. No, samozřejmě já jsem musel, že opovalit ty barely, abych na to viděl tady touhle kamerou. No, nic tu není, jenom dvě mrtvoly, které zmizely, tak dobrý. Nic nevidíš, vole. Oni fakt zmizeli mimochodem, ale. Půjdu.
si můžu konec konců, ups. Jedne. Jo, vlastně on si čupne automaticky. Jo, opustil jsem oblast, ano, no. Jo, přesně tak. Racine. Let's see where that is. Gotcha, Robert Racine. Či nie ma jachty. Tak určitě na to mám. Kde to sakra je až? Je, jo, už jsem myslel. Hej! Tuj! Hňupe. Škoda. Ty si tě pamatuju. Tak jo, počka, tady je ještě ten bot. Never again, no. For the first time ever, the Windy City has been voted the most high-tech city in America. Thanks to Mayor Rushmore's CTOS initiative, Chicago now boasts the most... Čekejte. Já musím vystoupit. Čistička vody. Utopil se, hm. Křehké věc. Něco zkusím, asi mi to nevyjde. Woohoo! Vyšlo. Těsně, ale vyšlo. Už to znova zkoušet nebudu. Co dělá ten magor? Jo, vytroubil, kdybych mohl. Pozdě. Jsem pryč. Jo, tak jsem to přesně chtěl otočit. Someone here was hired by Damien. Start with the owner, Robert Racine, and just work your way down. Stay cool, just keep your head. Mhm. Stay cool, to známe. Nic, okej.
Jo, už jsem se lekl, že žádnou nenajdu. Máte to trošku nějak... To je trošku slblba. Ale bude lepší. Lucky Queen, jo. Ježiši Kriste. Jako spousta borců Výborně. Metrů. Tak já začnu zvenčí asi zase. Ups. Já jsem nechtěl. Já nechci bránu, chci tu kameru. Děkuji. Jo. Yeah. Asi se mohlo začít zevnitř. Asi ano. Jo, to je vlastně ta kamera, kterou jsem... No. Není tady nahoře nějaká kamera? Nebo naproti? Oni prdlají samozřejmě. To nemůže být tak těžký. Ono možná, víte co? Se tam možná můžu dostat rovnou. Ale. Přes ten vozík. No, tady má to není nejchytřejší. Přesně tak. Jesus, no,